Veřejnou dopravu v Praze zajišťuje mnoho různých dopravců. Jména jako Ariva, Stenbus, ČSAD Střední Čechy, ČSAD Polkost, About Me nebo Dopravní podnik Praha slýchá každý všímavý dopravák při cestě autobusem, při pohledu na jízdní řád nebo při debatě o penězích. Kolik vlastně Praha těmto společnostem za jejich služby vyplácí? Tato diverzita dodavatelů, když to řekneme abstraktně, nám umožňuje dopravce mezi sebou porovnávat. Ať už z pohledu kvality vozového parku, spolehlivosti provozu nebo právě financí vydávaných za jejich služby. A buďme upřímní, toto porovnávání se v Praze moc neděje. Paradoxně tak přehlížíme propast mezi jedním městským a těmi zbylými dopravci. Protože ta propast není malá, Teď se držte. V roce 2019 činily průměrné náklady na kilometr městského autobusu dopravního podniku Praha přibližně 62 korun na vozokilometr. U ostatních dopravců je to průměrně 46 korun. Rozdíl mezi těmito částkami 16 korun relativně 26 Tedy zjednodušeně by se dalo říci, že ostatní dopravci jezdí o čtvrtinu levněji než dopravní podnik Praha. Samozřejmě, abychom byli přesní, ta hodnota 62 nebo 46 korun na vozokilometr není úplně vhodná na absolutní porovnávání. Udává částku, kolik dopravce dostane za každý ujetý kilometr s autobusem na dané lince. Každá linka je ovšem jiná a náklady na její provoz nelze vyjádřit jen v kilometrech. Hodně zde záleží, jaký je provoz na silnici a jak je ta silnice kvalitní, tedy jakou rychlostí vozidlo běžně jede. Záleží na velikosti a kvalitě vozidla. Midibus je levnější než 15-metrové osé vozidlo, kterých se ve střední Evropě moc nevyrábí. Záleží i na intervalu na lince, který ovlivňuje dobu čekání na konečné, která se do kilometrů přímo započítat nedá. Nicméně uvedená částka je průměrem přes celou pražskou autobusovou dopravu. A v tu chvíli už se dostáváme na porovnatelné hodnoty, protože průměrujeme tyto všechny různé linky do jednoho. A 26% není zrovna zanedbatelný rozdíl v nákladech. Dalo by se to snad odůvodnit tím, že dopravní podnik provozuje navíc i tramvaj a metro? To nedává moc smysl. Pokud jsou ostatní dopravní prostředky dražší, měl by je dopravce vyúčtovávat v příslušné kolonce příslušného druhu dopravy, ne jako náklady za autobusy. Sám by se tím poškozoval. Nebo snad mzdou řidičů? Hmm, to je tak, to je argument. Neexistuje racionální důvod, proč by řidič na lince ve stejném městě měl dostávat u jiné společnosti řádově méně než u městského dopravce. Případně tam má jiné pracovní výhody. Pokud je snad nedostatek řidičů tak velký, že je nutné zvyšovat mzdu řidičů, mělo by se tak dít u všech dopravců. Tak je snad tento rozdíl v ceně daný historicky? No je. V tom dlí problém, který zde řešíme. Ostatní dopravci na městských linkách totiž prochází v pravidelném intervalu otevřenou soutěží. Naposledy v minulém roce. Dopravci se proto snaží držet cenu na nejnižší možné úrovni, aby vyhráli a dlouhodobou zakázku získali, ale zároveň, aby dokázali řádně zajistit provoz. Dopravní podnik nicméně žádnou soutěží na většině linek neprošel. Jeho cena je daná prostě tím, co se nějak historicky určilo, a od té doby se pomalu navyšuje, aby to nebylo příliš podezřelé. My jako občané, ani Praha jako objednatel, nad tím nemáme téměř žádnou kontrolu. Do značné míry si cenu dopravního výkonu určuje dopravní podnik sám. Co s tím? Nařídit dopravnímu podniku, aby jezdil levněji? Hmm, to asi v krátkém časovém měřítku nepůjde. Přeci jen má nastavené nějaké procesy, takže kdybychom mu jednorázově sebrali tolik peněz, autobusy by přestaly jezdit, což není naším cílem. Přesoutěžit snad všechny linky ostatním dopravcům? Hmm, ani to by asi v krátké době nefungovalo, přeci jen se jedná o obrovský objem linek, takže by to ostatní dopravci nebyli schopni pojmout ze na den ani z roku na rok. Co každopádně lze. Na dopravní podnik tlačit pomalu. Pořádat menší soutěže tak, aby měli všichni dopravci stejnou šanci, a zároveň měl dopravní podnik dostatek času se na tuto situaci připravit. Každá taková soutěž by skončila buď vítězstvím jiného dopravce, který by patrně nabídl podobnou cenu jako jiní dopravci dosud. Nebo klidně vítězstvím dopravního podniku, který by si v rámci snahy nestratit zakázky lépe zorganizoval procesy uvnitř a nakonec by naběžnou cenu ušetřil. U některých konkrétních linek by se možná dokonce prokázalo, že tak vysoká cena za vozokilometr dává smysl. U jiných by se naopak snížila ještě pod průměr. Každopádně zde nehráme o malé peníze. Když totiž onen rozdíl 16 korun vynásobíme počtem kilometrů, které dopravní podnik za rok ujede, Dostáváme se řádově na jednu miliardu korun ročně. Jedna miliarda korun ročně, to je asi dvacetina veškerých nákladů na pražskou veřejnou dopravu. A toto ztrácíme jen kvůli paradoxně vysokým nákladům jednoho dopravce. Já si myslím, že to je částka, kvůli které bychom měli o soutěžích hodně vážně přemýšlet. Zvlášť, když žijeme v době ekonomické krize a hledáme úspory na každém rohu.